Brněnský Zoner po roce představil novou verzi svého fotostudia, tentokrát ve verzi 15, a já se podívám na ty nejdůležitější novinky této verze. Takže první viditelnou změnou je import fotografií ze zařízení. Doposud to byl takový škaredý, jednoduchý bílý dialog, nyní je import ze zařízení tedy přímo integrován do prostředí Zoneru, do hlavního okna. A zde v postranním panelu mám přístup ke všem vlastnostem, mohu například otáčet obrázky podle exifu a některé další věci. Mohu zde různě pojmenovávat adresář, do kterého se budou fotografie kopírovat. Nicméně Zoner Photo Studio je přece jenom pro ty, kteří fotky i nějak upravují, nejenom kopírují, takže já když zde otevřu nějakou fotografii, tak třeba tuto, tak si všimněte tohoto nového postranního panelu vpravo. To je, bych řekl, asi ta nejlepší, nejklíčovější novinka celého Zoner Photo Studia, poněvadž zde máte na jedné hromadě v podstatě všechny úpravy barev fotografie. To znamená samotnou barvu, tonální křivku, vyrovnání bílé a také expozici. Vše můžete libovolně upravit, jak se vám zlíbí. A pak použít a v podstatě v jednom kroku jste tuto kombinací šoupátek vytvořili novou fotografii. A jedním krokem se opět vrátíte k originálu. Čili v podstatě toto postranní menu je tak trošku náhrada za menu vylepšit, kde jste ovšem museli tyto změny provádět postupně, čili nejprve bych změnil křivky, pak úrovně, pak další věci. Tady mám v podstatě vše na jedné hromadě. A mohu kombinovat. No a součástí tohoto postranního panelu je tedy ještě rychlé filtry. To jsou takové ty fotomrvítka dnes moderní, všechny ty LOMO efekty, cross procesy a další věci na jedné hromadě i s tímto živým náhledem. Čili jak když aplikuji tento filtr, opět stačí klepnout na použít a fotografii mohu uložit. Čili umí to LOMO, je to Instagram, hurá. Teď si možná řeknete, já jsem to auto nechtěl takhle upravit a teď mám po fotografii, nic se neděje. Další novinkou je totiž ukládání záloh. Já když se podívám do možností, tak zde mám záloha originálu, novou volbu a výběr adresáře. Tato funkce je ve výchozím stavu aktivovaná, to znamená, že jakoukoliv fotografii, kterou uložíte, tak se vytvoří tedy její kopie v této složce. Takže i když bych teď Zoner Photo Studio zavřel, znovu otevřel, tak tu fotografii mohu jednoduše obnovit v nabídce soubor. Mám volbu načíst originál, stačí ho uložit a tím pádem jsem opět na úvodu a mám zde nezměněnou fotografii. Samozřejmě nedílnou součástí Zoner Photo Studia je i fotogalerie Zonerma. S ní se pracuje přímo zde ze Zoner Photo Studia, čili ty fotky, ačkoliv vypadají, že jsou někdy na disku v nějakých složkách, nejsou na internetu. Tady toto je galerie Tatry 2007, já když ty Tatry otevřu zde přímo na Zoneramě, tak vidíte, že je zde mám. Tak a já nyní mohu v novém Zoner Photo Studiu vzít některou z těch fotografií, tak já si vyberu třeba tuto. Fotografie se mě načte a mohu nad ní provést nějaké efekty, tak já tady použiju opět to mrvítko, potvrdím, fotografii uložím, nyní opět otevřu Zoneramu na webu, obnovím a schválně se podívám, jestli se mě fotografie uložila a vidíte, uložila i zde, takže přímo můžete pracovat s fotografiemi na webu ze Zoner Photo Studia. Pak jsou to další drobnosti. Spíš už pro pokročilejší fančmekry, takže když si otevřu nějakou fotografii, tak nově mohu použít efekt Tilt Shift, čili klasické částečně rozmazání fotografie, přičemž ten Tilt Shift se konfiguruje zde opět v postranním panelu v samostatné záložce, čili mohu mu zde upravovat parametry. Nádhera. Tak. Další novinkou jsou také jednoduché geometrické tvary. Čili já mohu samozřejmě přidat
bublinu obdařit nějakým textem, ale mám zde i některé další jednoduché tvary. Čára, no ta nejde příliš vidět, ale obdélník, elipsa, trojúhelník, případně nějaké šipky a mohu jednoduše upravit jejich tvar. No a to je v podstatě vše z těch nejklíčovějších novinek. Mám zde ještě funkci nebo nový režim vytváření HDR snímku pro jináním expozic, ale to již funguje klasickým způsobem. Takže klidně se připojíte v diskuzi, jak si vám Zhodno Photo Studio líbí a pak, když ho používáte, určitě nám napište do komentářů, jak se vám líbí, co vám v něm třeba ještě chybí. Mně osobně v něm chyběla jedna drobnost. Všimněte si, že nahoře teď mám v panelech hromadu rozdělaných souborů a já chci vyčistit paměť, chci je všechny naraz zavřít. To doposud Zhodno Photo Studio neuměl, nebo neumělo, ale teď už umí, mám zde přes pravé kontextové menu nabídku zavřít všechny záložky. S příslušnou klávesovou zkratkou se mě nebude Zhodno Photo Studio ptát ani na to, jestli fotky chci uložit. Tak, a jsem zde. To je všechno.